My nejsme zlí. Jsme čuráci. Hloupí, arrogantní a potupní čuráci. A jedineční a geniální jsou píče. Píči nemají rádi šuráky, protože ti mrdají. Čuráci ale mrdají i prdele. Prdele, ty chtějí většinou všechno posrat. Jediný, kdo může mrdat, je čurák. Co má koule? Největší problém s čurákama je, že někdy mrdají až moc, když se to zrovna nehodí. Ale to jim potom musí píči říct. Jenomže píči jsou od prdlí takhle blízko, takže se někdy stávají prdlem a jsou plný sraček. A Kim Jong-il je fakt prdel. Já už se v dnešním zlém světě nevyznám. Ale jedno vím, když nás teď nenecháte vymrdat s tím sráčem, budeme mít všichni svoje čuráky a píči úplně celý odhoven. A já jsem Mart